Ahoj, já tě zdravím u mého dalšího videa, které jsem se rozhodla věnovat tématu úspěch. Takže tak trochu o úspěchu. Takže tak trochu o úspěchu. Jdeme na to. Vlastně chci mluvit o takovém tom úspěchu, ne o tom ta honička, ta soutěž tady z okolím, abych byla lepší než Jarda Mařenka, ale chci mluvit o tom úspěchu ve smyslu, co mě dovede k vnitřnímu pocitu, že jsem správně na světě, pocitu vnitřní spokojenosti. Tak, k tomu mám pro vás tři myšlenky. První myšlenka je vůbec uvědomit si, vědět, co to pro mě úspěch je. Zkuste o tom přemýšlet, za jakých okolností byste měli pocit vlastně spokojenosti, vnitřního naplnění, úspěchu vnitřního i vnějšího. Protože ono jedno nejde bez druhého. Jo? Myslím si, že je přirozené chtít i to vnější uznání, nějakou vnější frčku. Takže uvědomit si, vědět, co pro mě úspěch znamená. Protože vlastně on je to takový ten balanc, najít vůbec, co vlastně dělám ráda, co by mě těšilo, u čeho mám radost, to znamená, že miluju, nebo že mám vášeň pro tu činnost, kterou bych, v které bych chtěla uspět. Ale zároveň, že je logický, že v tom nějak chci uspět, že chci nějakou razítko, odezvu od okolí, nějaké potvrzení, ten dopaminový efekt, takový to jo, jsem na tom, jsem tady dobře, nebo ty druzí to vidějí. A samozřejmě toho jde dosáhnout, když budete vytrvalí, tak tam jde dosáhnout v jakékoliv činnosti i vnějšího uznání. Takže si tohle to najít, co to vlastně je za tu činnost, kterou i miluju a v které chci být dobrá a v které chci mít to razítko. A zároveň tady si předem definovat i hodnoty, za jakou cenu ještě ten úspěch bych už chtěla, ale za jakou cenu už ne. Takovou, že bych u toho ještě podrazila někomu nohy a podobně. Protože si nemyslím, že takový úspěch činí člověka vnitřně balancovaným a vnitřně spokojeným. Čili předem si definovat i tu daň za ten úspěch, kterou jsem ještě ochotná platit a přes co už mi nejde vlak. Takže to je ta první myšlenka, kde jsem vlastně chtěla říct, ujasnit si, že to není ta soutěž, ale co je to, co to moje vnitřní nastavení, ve kterém bych chtěla být dobrá a úspěšná. To je ta první myšlenka. Druhá myšlenka. Držet fokus. Fakt si začínám myslet, že už schopnost zaměřit se na jednu věc a tu dělat dobře a vytrvale. Tak i kdybyste neměli talent, tak to prostě v tom budete úspěšní, když vytrváte. Lidem dneska chybí jednak schopnost se soustředit na jednu věc a jednak výdrž prostě. Jo. To je prokázáno i z hlediska neurovědy. Váš mozek potřebuje 10 000 hodin v dané činnosti, aby se v něm vytvořilo nadprůměrné množství neurosponí k té činnosti. To znamená, automaticky se dostáváte do nadprůměru, do takzvané mistrovské úrovně. To je příroda. Jo. To znamená schopnost jako dělat tu jednu činnost trvale a fokusovat se na jednu činnost. Když budete chtít dělat všechno stejně dobře, tak ve všem budete tak akurát dobře průměrný. Jo, vybrat si jednu věc a tu dělat dobře, ale na úkor něčeho. Vy někde musíte vzít energii, čas, eventuálně finance. To znamená, něco cíleně nebudu dělat a něco cíleně budu dělat. Vždycky říkám, mám na školeních, na co trénuješ porcli, jo, jako, jo, virtuóz hudební. No na housle, to je divný, že on nehraje ještě na bubny a na trubku, že jo. No drží fokus a do dneška, i když už je dobrý, tak trénuje ještě 2-3 hodiny denně. A to je to, zároveň proto každý den, to je druhá věc, vědět, co chci, uvědomit si, jak se dostanu, to je ta vize, jak se tam dostanu, to je ta cesta k ní a tu si nasalámovat na malý kousky a každý den malinkou věc, ale každý den pro to něco udělat. Představte si, kdybyste aspoň hodinu denně dělali něco pro to, kde chcete jednou být. Tak byste tam prostě se při nejmenším přibližovali, ale jako děj se vůle boží, já si myslím, že byste tam jednoho krásného dne i byli. Ta schopnost jako každý den pro to něco udělat aspoň hodinu denně. Takže k tomuhle bodu. Vím, kam jdu, mám vizi, vím, jak se tam dostanu, sekám to na malý kroky a každý den pro to něco udělám. A 10 minut si dát nádech, výdech, co proto dneska udělám. 10 minut denně a pak se rozhodnu a hodinu denně třeba tomu věnovat. Jo? A držet tu výdrž a držet ten fokus a držet ten směr. Tak to je taková druhá myšlenka. A třetí myšlenka, kterou jsem k tomu chtěla říct, je
pečovat o sebe. Všimněte si, že úspěšní lidi nejenom, že jako vědí, co pro ně znamená na úspěch, nejenom, že drží směr a makají na tom, to není zadarmo. Jako já nemluvím o těch, co vytunelovali kdysi fondy. Já mluvím o těch, co dneska už takových lidí je hodně, že se k tomu vypracovali. Takže byli kreativní a byli odvážní a makají na tom. Ono to nepřijelo, jako nespadlo to z vesmíru mě na hlavu, jako jo, anebo někomu na hlavu. A to je, jo, že vědí, co to pro ně znamená. Jsou vytrvalí a drží fokus, makají na tom. A ta třetí myšlenka, že se o sebe starají. Krátkodobý úspěch je na nic. Na co je úspěšný člověk, který vyhoří, onemocní, omdlí, dostane raka, jo, nebo něco. Pečujou o sebe. Co to znamená pečovat o sebe? Co máme k životu, že jo? To vidíš, ne? Máš tělo, máš hlavu, mysl nějakou, mozek a máš duši, nějakou psychiku, říkej tomu, jak chce. A to jsou tři věci a o ty máš k životu. A ty musíš starat. Obvykle hodně lidí tohle zrovna dá na stranu ve prospěch práce a ve prospěch vztahu. Dokonce to má mít přednost i před vztahy. To znamená pečovat o to, krmit, nakrmit, vlastně nakrmit, dát si čas na to krmení pro co? Pro tělo, pro hlavu a pro psychiku, pro duši. To znamená, co to je pro tělo, to víme, no, tak samozřejmě strava, hydratační režim, pít vodu, to je velmi důležitý, protože to je detox. A samozřejmě hýbat se a spánek, protože spánek i fyzicky, i psychologicky. Potřebujeme na ten refresh minimálně 7 hodin. Prostě pečovat o to krmení pro všechny tyhle tři složky. Tělo, už víme, jo, a pozor i s tou stravou, mě tuhle na školení jedna holka řekla, no, ale to bych na to musela myslet, jako... To bych se o to musela starat, já říkám, no jasně, jako ty musíš na tu stravu myslet, co ten druhý den budeš dávat za výkon, musíš si to promyslet, co budeš jíst a musíš si to jít nakoupit a pak si třeba připravit svačinu, no jasně, jako ano, takhle je to jednoduchý. Fascinuje mě, kolik lidí to nedělá. Krmení pro hlavu znamená, že čtu kvalitní věci, koukám na kvalitní filmy, mám kvalitní přátele, že si krmíme mozek, že si krmím mozek kvalitníma věcma. A na duši znamená, teď to je jedno pro někoho, to je pobyt v přírodě, pro někoho v kostele, meditace pro někoho. Ale mít ten čas na to sklidnění sebe sama, ten čas sama pro sebe. Prosím vás, to je prokázáno, že kdybyste meditovali 30 minut denně, tak už se to za 14 dní projeví kladně na magnetické rezonanci na vašem neokortexu a na vaší amygdale. To znamená, ten mozek, tomu mozku to prospívá. Tak když ne 30 minut, tak aspoň 10 minut denně, ale prostě ten čas pro sebe mít. A zároveň u té péče o sebe je tam ještě jeden faktor, který bych chtěla zmínit, a to je stres. Tady odkazuju na jiné video, stres je svině, ale prostě samozřejmě ten eustres, ten okamžitý akutní OK, vylítne, podám výkon, jsem unavená, zrefreshuju se, to je OK. Ale ten distres, prostě úspěšní lidi s tím ten distres odmítají, prostě odmítnou, protože ten distres, ten dlouhodobý chronický stres, že nedělám to, co chci, že jdu proti sobě, že žiju v blbém vztahu nebo v blbý práci nebo v blbých myšlenkách, tak ten samozřejmě ničivý a tady odkazuju, ten je extrémně ničivý, takže balancovat ten stres a nestres, čas pro sebe a na tu renovaci a na tu psychohygienu a osobní hygienu, což znamená, tady dávám závěr, v bazálních potřebách pro sebe se prostě dát na první místo a nekompromisovat to vůči nikomu a vůči ničemu. Prostě jo, já potřebuju to kvůli zdraví a duševnímu i fyzickému zdraví. Tak, takže závěr. Takže jsem chtěla tím říct, ujasnit si, co vlastně to pro mě úspěch znamená, že to není ta soutěž, ta honička, abych byl lepší než Jarda nebo Mařenka, ale že to je o tom, co mě přináší pocit vnitřního sebeuspokojení a radosti a že to je o vnitřním nastavení. Druhý, držet fokus, vědět kam, nasekat si to na malý kousky, držet fokus. A třetí, pečovat u toho o sebe a dát se v těch podstatných potřebách na první místo. Protože když prostě tohle uděláte, tak nejenom, že vám to přinese ten vnější úspěch, ať už v podobě uznání nebo peněz, ale hlavně vám to přinese pocit vnitřního uspokojení a z nějakého zvýšení sebehodnoty a že máte ten život pod kontrolou. Prostě to, co chci říct, že
úspěch je jenom na tobě. Mluvím o vnitřním úspěchu. Ten, kdo si myslí, že posun k lepšímu odevzdá do rukou někoho jiného, partnera, firmy, vlády a čeká, že se o něj postará to okolí, tak ten tohodle nikdy nedosáhne. Je to o vnitřním osvobození se od té závislosti a uvědomit si, že to je jenom a jenom na tobě, na mě. Takže já vám přeju, aby se vám hezky šlo prostě, aby se vám dařilo být úspěšný a nepodléhat šílenství tohoto světa, zatímco obecně se pokládá za úspěch, protože vidíte, že svět je jak jeden velký blázenec, to vypadá, jako když se svět zbláznil. Ne, že já si umím najít to svoje místo, svoji cestu a držet se toho a uvědomovat si vždy, jestli to je v souladu se mnou samotnou, navzdory všemu, navzdory všem. Takže já přeju hezkou cestu za něčím, co bych nazvala vnitřní úspěch. Mějte se krásně a přeju krásné dny. A zase někdy příště, pokud se ti líbilo, dej like a odebírej. A taky to, když tak pošli dál a sdílej. To je to, proč to dělám. Krásný den, mějte se moc krásně. Ahoj!